Dobrý den, milí diváci, vítám vás po prázdninách a dovolených. Doufám, že jste se všichni v pořádku vrátili z prázdnin ve zdraví a v energii nové a vítám vás v měsíci září. Připravujeme pro vás další pokračování vlastně těch lunárních předpovědí na každý měsíc. Podíváme se na úplněk a novoluní. A novoluní nastává, první novoluní nastává v září, v úterý 7. září a bude ve znamení zemní Panny. Bude to ráno ve 2:52. My už víme, že novoluní je vlastně, znamená to, že Luna je v konjunkci, čili vedle, v blízkosti Slunce, takže je vlastně ve stejném znamení. Takže Slunce je ve znamení Panny a Luna taky. Vlastně tady ta energie působí 3 dny v den novoluní, před novoluním a po. A nejsilnější bude samozřejmě pro ty, kteří se narodili ve slunečním znamení Panny a pro ty, kteří mají vlastně třeba ascendent, první dům v tomto znamení a nebo další důležité osobní planety, jako třeba Merkur, Mars, Venuše, Luna právě v tomto znamení. Znamení Panny ovládá vlastně v astrologii, v horoskopu 6. dům a to je oblast našeho zdraví a také práce. Takže právě na tyto oblasti bychom se v den novoluní měli zaměřit. Ještě to úterý je vlastně den Merkura a takovým vlastně planetárním vládcem tohoto znamení je právě planeta Merkur, s kterou se dělí se znamením blíženců. Takže vlastně, co to pro nás znamená? Měli bychom se zaměřit na naše, na zdraví, na takovou očistu, detoxikaci, ale nejen tělesnou, v oblasti tělesné, ale i v oblasti duševní. A vlastně září bych řekla, že je takový zase takový malý nový rok. Nový rok začíná, máme vlastně 3 nové roky. Začátek nového roku je 1. ledna a pak nový rok je v březnu. Opravdu začíná ten cyklus, kdy vstupuje Slunce do znamení Berana a další 3. nový rok, bych řekla, nový začátek, nový cyklus je v září, kdy se všichni vracíme z těch dovolených, z prázdnin. Děti nastupují vlastně zase do školy a my jdeme do práce a vlastně všechno se dá do takového pohybu. Máme nové plány, nové jako vize, nápady, chceme něco vytvořit. Takže vlastně tato energie je o takovém znovu napojení se na vlastně zdroj proměny na ty duchovní oblasti pro ty, kteří mají to spojení a vědí, že všechno pochází z toho jednoho zdroje. Takže tento den je skvělý pro to, abychom si uvědomili, co chceme dál, nové začátky, to, co prostě chceme vytvářet tady na zemi, tady ve hmotě. Takže máme si, jak se tvrdí, říká se, že vlastně, když chceme někam dojít, tak si musíme stanovit ten cíl, musíme si stanovit cíl cesty, protože ten, kdo neví, kam jde, tak vlastně se někdy může taky ztratit. Takže plánujme, vizualizujme si v tento den a v podstatě můžeme vlastně si zajistit tu budoucnost tím, že víme a známe konkrétně své cíle. A podle lunární magie je tento den pod symbolem rohu hojnosti. Takže když si představíme roh hojnosti, tak to je krásný symbol hojnosti všeho v našem životě. A není to jenom materiální hojnost, je to hojnost zdraví, hojnost vlastně štěstí toho, že jsme s lidmi, které máme rádi, kteří mají rádi nás, že pracujeme, děláme vlastně činnost, která nás těší a baví. Takže to je hojnost vlastně v našem životě. A že máme čas na své koníčky, že máme čas se učit na rozvoj vlastně. A takže tento den si můžeme opravdu udělat čas sami na sebe a měli bychom.
i vlastně na nějaké očistné procedury, koupele. Určitě se doporučuje, aby se moc jako nejedlo, nekonzumovalo nějakou těžce stravitelnou stravu, protože víme asi, že znamení Panny ovládá právě zažívání a oblast našeho žaludku, takže volíme lehčí stravu, můžeme si dát i nějaký půst nebo nějaký ovocný den, nebo jíst jenom zeleninu, rýži, nebo jenom pít vodu prostě a čistit teda tu svoji tělesnou schránku toho biorobota, jak se říká. Vyhneme se tedy kritice ostatních, napomínání, a vyhneme se nějakým vlastně důležitým rozhodnutím právě v oblasti milostné, partnerské, rodinné. Necháme to raději na jiné dny. Spíše vlastně se soustředíme na práci, na to, co chceme dokázat, co se chceme naučit, protože je to vlastně jako i vliv toho Merkura, který vládne znamení Panny. A tento den je i vhodný vlastně k návštěvě třeba lékaře nebo nějakého léčitele, prostě více dbáme na tu svou tělesnou schránku a také podpoříme vlastně zažívání třeba nějakými bylinkami, čaji, tinktúrami, když víme, co nám dělá dobře, protože vlastně právě, že citlivější lidé mohou mít problémy právě v oblasti toho zažívacího traktu. Takže zvolíme, jak jsem již říkala, prostě takovou lehčí stravu na zelenině, ovoci a prostě je období sklizně, je období vlastně, kdy začíná podzim, takže na trhu je spoustu a vlastně čerstvých produktů z oblasti a vlastně toho ovoce i zeleniny i z našich vlastně luhů a hájů. Takže, jak se tvrdí, máme dávat přednost právě této stravě, která je z oblasti, kde žijeme. Takže by tak měl člověk vlastně jíst. No, tento den je vhodný i k tomu, že zajdeme třeba ke kadeřníkovi, necháme si udělat vlastně nový sestřih, nebo prostě změníme barvu vlasů nebo něco takového, pečujeme o svoji pleť, hydratace, pokožky celého těla, různé čistící procedury a tak dále. Takže vlasy, třeba děláme si nějaké zábaly, prostě vlasů, různé prostě produkty používáme, pokud možno co nejšetrnější, prostě v biokvalitě nebo opravdu nějaké kvalitní přírodní produkty, které vlastně, kterými, jak řekla jedna moje kamarádka, že by na sebe nenatřela nebo nedala to, co by nemohla také sníst. Jako jo. Takže i ta pokožka je vlastně největší část našeho těla a je velmi citlivá, takže prostě ji věnujeme v tento den více času, pozornosti a péče. Zamícháme karty pro takové uvědomění kolektivní energie pro toto období, to znamená pro novoluní v Panně. Je to velká arkána, takže co si máme uvědomit v čase novoluní ve znamení Panny 7. září. Tak. Je to krásná karta zamilování. Vytáhla jsem krásnou kartu zamilování, kartu s číslem 6. Vidíme dvě osoby, ženu a muže, kteří se drží za ruce a projevují si navzájem prostě lásku, emoce. V tradičním vlastně vyobrazení této karty je místo těch růží nad nimi je většinou anděl, který jim žehná. Takže je to karta, která je symbolizuje cit, lásku, vášeň. Víme, že vlastně láska má mnoho podob. Ať to je láska erotická, láska mateřská, láska přátelská, láska bez podmínek,
bezpodmínečná, vlastně agape, láska božská. Takže my tady na zemi se učíme právě té lásce. A vlastně tato karta má i význam takového rozhodnutí, že se máme rozhodnout pro cestu, zvolit, kudy chceme jít nebo s kým chceme jít po té cestě životem. Takže je to pěkná vibrace i čísla 6, což je domov, zázemí, rodina. Tak zamíchám zase a vyberu pro novoluní ve znamení Panny kartu, která nám ukáže, který kamínek, kterou energii, která energie je nejlepší pro to novoluní. A je tu karta s číslem 27 Jadeit. Je tu karta číslo 27 Jadeit. Jadeit je kamenem hojnosti, kamenem zdraví. Má krásnou zelenou barvu a v Číně je symbolem právě štěstí, všeho požehnání. Ovšem jadeit je jeden z nejdražších pravý a kvalitní. Jadeit je jeden z nejdražších kamenů. Těžko se schání a prostě často se zaměňuje za nefrit. Takže a další různé kameny, můžeme si ho poplést i s aventurínem a tak dále. Takže je to kámen, všechny zelené kameny nesou vlastně uzdravující energii. Energii, která nás léčí, nabíjí, energetizuje a dodává nám vlastně pocit takové rovnováhy. Takže pro tento den je to pěkné, protože vlastně je to kámen, který patří k tomu novoluní v Panně, která ovládá právě ten šestý dům zdraví a práce, takže bych řekla, že je to v souladu, v synergii. A je tu úplněk, který nastává také v úterý, také v merkurickém dnu a je to 21. září. V 1:55 ráno vlastně bude úplněk v rybách. To znamená, že slunce je ve znamení Panny a luna je naproti, v opozici tedy, takže slunce osvěcuje tu lunu, která víme, že nemá vlastní záři, takže svítí vlastně ten magický úplněk na nebi. A úplněk vždycky znamená takovou kulminaci, větší vlastně efektivitu, aktivitu nás, jako ty energie jsou velmi silné, ale musíme dávat pozor taky i na své jednání, protože můžeme být, to znamení ryb je velmi citlivé, empatické, úzkostné, podléhá stresům, takže i to na nás ta energie může působit. Samozřejmě zvláště to působí na ty, kteří se narodili v tomto znamení nebo mají zase ascendent a další důležité planety v tomto znamení. Víme, že když je úplněk, tak je větší nehodovost. My se máme více koncentrovat na všechno, co děláme. Je větší prostě vlastně, to je dokázáno, větší kriminalita, různé problémy, zvyšuje se kriminalita a různé problémy i jako v nějaké komunikaci. Takže buďme opatrní na každé slovo, které říkáme. Neřešme nějaké zásadní, důležité věci, nějaká rozhodnutí a spíše prociťujme sami sebe a vlastně udělejme si čas na sebe. A symbolem tohoto magického dne úplňku v rybách je motýl. A to je vlastně taky symbol transformace, protože z té housenky, která není vůbec jako nějaká pěkná, vábná, se vyklube po nějaké době ten překrásný motýl. A to vlastně nám také ukazuje to, že vlastně my žijeme zrovna v té době transformace a těch změn a že opravdu vlastně ten, kdo je povolán, kdo cítí vlastně to povolání k tomu, aby vytvářel tu novou zemi,
tak by měl vlastně vytvářet ve své mysli, ale i v tom fyzickém světě kolem sebe vlastně ty nové věci. Je to o tom, že vlastně měníme ty staré systémy, ty struktury, že se nebojíme říci, co chceme, že se nebojíme říci, co nechceme. A je to určitě vlastně takový to zásadní je přístup srdce, ne rozumu, ale srdce. Právě, že ryby, to znamení ryb, je proti opozici, proti vlastně tomu analytickému, rozumovému znamení Panny, a ono má vlastně tu citlivost, má tu empatii, má tu intuici, takže vlastně doplňuje to znamení Panny, a právě v tento den bychom se měli zastavit, zamyslet se nad tím, poprosit o vyšší vedení, aby jsme dělali věci, které máme dělat, abychom vyjadřovali to, co cítíme, abychom se stali tou nejlepší verzí sami sebe. A v oblasti zdraví ryby ovlivňují jako poslední 12. znamení oblast nohou, chůzy, celkově vlastně chodidla, prsty, kotníky. Takže všechno, co dnes uděláme pro tuto oblast, péči, třeba i pedikuru a tak dále, tak vlastně to naše tělo je, když si představíme, že vlastně ta malá ploška toho chodidla nese celého toho člověka, tak si zaslouží vlastně tu péči, ty chodidla, ty naše nožky, takže koupele, masáže a prostě péči celkovou o naše nohy. A když jsou nemocné nohy, tak je nemocný celý člověk, takže to je oblast, kde jsou všechny ty pody. Víme, že skvělá je také reflexní masáž, kdo to opravdu umí, zná ty body, tak dokáže vlastně propojit celé tělo energeticky, vyladit, zharmonizovat a tak dále. Takže se věnujeme ploskám našich nohou a ten, kdo to umí, tak si může vlastně ty akupresurní body aktivovat, anebo prostě zajdeme k někomu, kdo vlastně nám tuto masáž prostě skvěle jako udělá. Takže ženy by podle všeho měly začínat na levé noze, se tvrdí, a masáž akupresurní reflexní pro muže začíná nohou pravou a pak se to obrátí, že jo, harmonizuje. A opravdu je to vlastně zážitek. Co se týče stravy, tak v den úplňku vlastně tělo přibírá více na váze, takže i v tento den bychom měli volit vlastně stravu, která je lehčí, není tak náročná, spíš dietní, a můžeme si udělat zase odlehčovací den, zeleninový, rýžový, ovocný, anebo jenom pít nějaké detoxikační čaje a tak dále. A takovou výživnou kvalitou těchto dnů znamení ryb jsou sacharidy, takže ten, kdo nemá problémy s tím přibíráním, si může dovolit různé jako třeba sladší jídla, vrátit se do dětství, že jo, a dát si nějakou tu pohádku mládí, ty kašičky a tak dále, no takovou tu stravu vlastně, ale neměli bychom tom určitě v tento den úplňkový přehánět. Že zamíchám karty a vyberu jednu kartu pro úplněk ve znamení ryb, který se bude odehrávat 21. září. Vybrala jsem kartu s číslem 5 z Velké arkány a je to Velekněz. Tato karta Velekněz s číslem 5 nese vlastně takové hodnoty, jako je jistota, učení, stabilita,
To všechno potřebuje právě to znamení ryb. Znamení ryb je znázorněno symbolem dvou ryb. Jedna plave zleva doprava, druhá zprava doleva. Takže je v tom jistá rozporuplnost. Takže tato karta ukazuje na nutnost stability pro nás, pro všechny. Na nutnost zázemí, na nutnost učit se, posouvat se, měnit zavedené hodnoty. Velekněz je vlastně ten rádce, ten učitel, ta nová forma. Je to také požehnání. Často to může ukazovat na důležitá rozhodnutí v našem životě, která se týkají jak osobních věcí, tak i věcí vlastně pracovních záležitostí a tak dále. Takže je to karta nového směru, stability a hledání nových zdrojů. Vybereme kámen, který se nejlépe hodí ke dni, kdy je úplně ve znamení ryb. A vytáhla jsem kartu s číslem 25 a je to zelený aventurín. Takže je to kámen, který také nese vlastně tu léčivou energii, jak už jsem říkala, že všechny zelené kameny jsou léčivé. Nesou tu harmonii, ten řád, dokáží ladit naše tělo prostě na ty čisté uzdravující energie. Takže je vidět, že v tomto měsíci opravdu máme zvýšeně dbát na naše zdraví, čili věnovat pozornost našemu fyzickému tělu, najít si nějaké aktivity, sporty, cvičení, procházky a tak dále, zmobilizovat svoje síly, protože podzim je před námi a zima a závěr roku a vlastně celý ten rok byl náročný. Prožívali jsme spoustu vlastně věcí, na které jsme nebyli zvyklí s tou pandemií. Takže je důležité opravdu zaměřit pozornost na očistu, ale i tu mentální, protože ta souvisí i s tou vlastně s naší fyzickou schránkou, protože víme, co je to také psychosomatika a právě znamení ryb velice často podléhá různým vlivům a vlastně lehce podlehne úzkosti, depresím, stresu, takže je nutné i posilovat vlastně tu mysl a čili k tomu nám můžou také pomoci různé techniky, dýchání, naučit se vlastně antistresové techniky, více meditovat, napojovat se na zdroj a snažit se být pozitivní a především žít tak v přítomném okamžiku, jak nejvíc můžeme, protože minulost ta už se stala, ta už byla. Budoucnost je teprve před námi a to si vytváříme. Takže umět žít tady a teď. Vážení a milí diváci, přeji vám, aby září bylo měsícem, kdy naberete nový směr, novou cestu, kdy se rozhodnete, uděláte důležitá rozhodnutí, které jste třeba odkládali. Podle těch výkladů a podle všech symbolů půjde v tomto měsíci opravdu o to, abychom vlastně harmonizovali svoji duši a tělo, abychom se vydali tím směrem, který je pro nás ten nejlepší, aby jsme dělali ty důležité kroky a změny, aby jsme dělali ty změny jak v oblasti práce, tak i v oblasti osobní, abychom se nebáli. Takže vám přeji, aby se vám dařilo, abyste byli spokojení, abyste žili v klidu a míru a ve spojení s božským zdrojem. Děkuji za pozornost a budu se těšit na shledanou.